Dneska vás vezmu do zákulisí a to konkrétně jedné z mých realizací, kterou jsem nedávno fotila, takže bych vám chtěla ukázat nejenom, jak focení probíhalo, ale i říct něco málo o tom samotném návrhu. Tak pojďme na to. Ahoj, vítám vás u dnešního videa, tentokrát to bude zase vlog z focení realizace, konkrétně projektu, který jsem navrhla už před 2 lety, ale rok čekal klient na to, než dostane byt od developera a potom nějakou dobu zabrala realizace a konkrétně spíš dokončovací práce, které si chtěl klient částečně dělat sám a tam se mu to nějak šprajclo a čekali jsme nějakou dobu, než se to dokončí, pak než domluvíme společný termín focení a tak. Že jsem konečně ráda, že to klaplo, že to jdeme fotit, jsem zvědavá na výsledek a ukážu vám, jak to celý probíhá. Už ale musím běžet, protože jsem přijela tak akorát na čas, tak aby všechno stihla nachystat, ještě než přijde fotografka, která má pomoct i trošku s dekorováním, což je od ní strašně milý a těším se, že to spolu nějak jako dáme dohromady mnohem rychleji, než kdybych to tam všechno chystala já. No a užijte si video. Jedná se o projekt, který jsem nazvala Pánský byt a pokud mě sledujete na Instagramu, tak se ho určitě trošku zaregistrovali, protože jsem dávala už dávno v procesu, jak se vlastně tvořil postupně a teďko nedávno, jak jsme ho fotili, tak jsem taky dávala nějaký backstage fotky, videa a tak. Klient mě oslovil s tím, že by chtěl vyřešit kuchyň s obývákem a potom zvlášť ložnici. S tím, že koupelnu měl už nějak vyřešenou s developerem, protože už bylo po nějaký lhůtách, kdy mu jako měl dát vědět, jaká bude podlaha, jaký se baterie, jaký nábyt koupelnový a podobně, takže do toho už jsme spolu nezasahovali, protože to už bylo jasný. Dokonce už ani nebyl prostor na to dělat nějaký změny v elektru, takže už jsme museli pracovat s tím, co tam teda nakonec bylo, což jak možná víte, tak to, jak často zrovna třeba elektro mají developeři vyřešený, tak to není úplně jakoby ideální pro nějaký krásný bydlení, kde chcete spoustu podsvětlení, kde chcete třeba ostrůvek a podobně. Takže to už nebyl prostor na takové změny, ale pořád to bylo dostatečně dopředu na to, aby jsme mohli udělat návrh, mohli jsme včas řešit ty realizační věci, to znamená dokumentaci k té realizaci, vybrat konkrétní nábytek, dokonce to bylo až tak dopředu, tím, že to nebyl ani tak nějaký velký rozsah a klient měl prostor, kde si produkty uložit, tak ty třeba spotřebiče a nějaký kusy nábytku jsme nakoupili už dopředu. A pak se vlastně jenom čekalo na to, než ten byt bude v takové fázi, aby se mohl přijet zaměřit, aby truhláři mohli začít vyrábět kuchyň a ložnici a skříně a zároveň, aby se mohli udělat nějaké ty drobné změny elektra, vývodu vody pro kuchyň a podobně. Nejprve jsme tedy s klientem řešili moodboardy a dispozici, kde já jsem mu navrhla kuchyň samozřejmě s ostrůvkem, nejdřív lineární část, která je tam, kde je právě přívod vody, elektřiny a podobně, takže tam je vlastně vydefinovaná 2 vysokými moduly, mezi kterými jsou právě tady tyhle spotřebiče. A tam je trošku atypický to, že ten pravý úhel tam vlastně není, jakože roh vlastně té kuchyně tam není v pravém úhlu, ale v ostrým, takže nám to ještě spíš ubíralo možnost jako mít vlastně tu kuchyň o trošičku delší. A tak jsem klientovi nabídla variantu, že by se potom předělal vypínač a zásuvka, který jsou hnedka u vstupu do té místnosti a tím jsme mohli kuchyň maličko natáhnout o takovou 10 cm hlubokou skřínku, do které se vstupuje jakoby ze strany, kam se dají dát nějaký koření a nějaký drobný tady takhle věci. Je to úplně perfektně přehledný a využije se to místo, maximalizuje se jakoby na maximum, logicky. Takže to byla jedna část kuchyně, potom část ostrůvku, kterou si vlastně klient strašně přál. No a obývací část byla tvořena velkou pohovkou a někam tam se mělo ještě vespat vlastně ten jídelní stůl, což by se tam jako normálně nevešel, kdyby byl klasicky v prostoru. Takže jsem klientovi nabídla to, že místo toho dělat jakoby jenom bar prodloužený, takže by tam mohl být kruhový stůl, který je vlastně zaseknutý do toho ostrůvku. A vytvoří takový vlastně dominantní prvek, který ještě k tomu propojí vlastně ten kuchyňský kout s tím obývákem a vytvoří takovou trošku větší dynamiku v tom prostoru, ale zároveň tím, že by byl kulatý, tak to není nic ostrýho, co vám jakoby vyloženě definuje, že tady tohle je prostě kuchyň a tady tohle obývák. Naopak to tak hezky propojí ty prostory.
A to byla teda část kuchyně jídelny. To se týká obýváku, tak tam se klient přál pohovku, nejlépe koženou, která bude mít takový jakoby zajímavou opěrku v trošku jakoby starodávnějším stylu, aby to byla fakt jako takový ten vintage kousek v tom bytě. Ale tam vlastně se nepodařilo sehnat produkt, který by vyhovoval jak vzhledem, tak i cenou. Takže jsme šli do úplně takové trošku jiné varianty, a to, že by šlo o dominantní barevnou pohovku s tmavě zelené barvě, kterou jsme se snažili hledat taky s nějakým jakoby zjímavějším čalouněním, což se povedlo. A stěna potom televizní už byla poměrně jednoduchá, s laťkama, jenom jednoduchý televizní stolek, betonová stěrka zatím. A ještě, aby se zmaximalizoval ten úložný prostor tam a zároveň to nepůsobilo jako přeplácaně, tak vlastně za dveře jsem schovala takový prodloužení kuchyňské linky, kde je hlubší skříň, něco jakoby spížní, třeba nemá tam teda výsuvy, ale dá se tam spoustu věcí takhle jakoby dát, která navazuje na takovou knihovničku. Zase vás trošičku provedu, takhle teda vyjdete do obýváku s kuchyňským koutem, taková zelená poměrně dominantní pohovka, kulatý křesílko, to jsem mu teda ráda, že se klient nakonec vybral, že se mu líbilo. Ještě tam má být lampa, ale měli jsme trošku problém, že už nebylo možné dělat klientské změny a je tady nedostatek elektřiny pod tím. Takže tam není zatím kam zapojit a musí se vykroužit do toho nábytku. Díra, aby tu lampu tam bylo možné zapojit, což ještě teda pořád není. Tady je takový lustr, musím přiznat, že jsem docela příjemně překvapená, jak vypadá. A tady má klient takovou super velkou kytku, kytaru, tak to taky dodává takové osobitosti. No a tady už kuchyňský kout, z toho mám největší radost, hlavně z toho kulatýho stolu, protože to tak hezky propojí tady ten prostor. A na to, že ten stůl je vlastně poměrně velký, tak tady tolik nezavazí a vlezou se k němu 4 až víc jako lidí, že? Protože u toho kulatýho stolu je super, že se vedle sebe jako dokážete líp nadspat než u toho klasického hranatýho. A tady jsme se snažili co nejvíc využít ten úložný prostor, tak aby to nebylo úplně přeplácaný. Takže tam jsou, máme taková hlubší skříň, ta první, tady už jsou jen takové knihovničky, taky s úložným prostorem. A tady už to zůstalo takový prázdný, aby hezky vynikla stěrka betonová. Taková krásná. No a vlastně ještě tady má být obraz. No tam ještě není. No, stůl je z dýhy, tady můžete vidět takovou nevýhodu dýhy, a to když se tam nechá něco mokrýho, tak se ta dýha vlastně zničí, když to samozřejmě nemá nějaký special úpravy, takže to se tady bohužel stalo a bude se to muset buď řešit tak, že se jenom částečně ta dýha jak kdyby vymění, anebo se to ta dýha tady na tom stole vymění celá ta horní jakoby část. To tenka, co jako dýha je taková tenká vrstvička dřeva vlastně. No, nábytek. Povrchy jsou Egr, deska pracovní je kompakt. Tady úchytky máme vlastně takhle lešta. A ještě to tady má vnitřní šuplíky, aby to pohledově jako bylo co nejméně rozdělený a to místo se co nejvíce kdyby využilo. Tak ta kuchyň je fakt poměrně malinká, takže jako by třeba tohle je to, který úplně nemám ráda, že vedle pracovní desky nemáte žádný místo. Dřez je tady podstavnej. Právě díky tomu, nebo můžeme ho mít díky tomu právě, že máme kompaktní pracovní desku, nebo klient je má. Aby to nebylo úplně celý černo-černý, tak jsem tady navrhla takovou otevřenou komodu, tady je lednice. No a tady nám zbylo místo, protože tam ta stěna není vlastně úplně rovná, není tam pravý úhel.
A nevěděli jsme, jak to bude ve skutečnosti, když jsme to plánovali. A vyšlo nám tedy nakonec, že se mohly dát zásuvky a vypínače tady do boku nábytku, aby jsme se dostali úplně co nejblíž těm dveřím. A tady potom je taková vlastně ještě skříněčka, jenom tak na hloubku nějakých kořenek a takových jakoby drobných věcí. Ale na to, jak je to vlastně tlustý, okolo nějakých 10 cm, tak tam dáte poměrně dost věcí. To si myslím, že je fajn. Lepší, než mít těch 10 cm vlastně zeď, kam dáte jenom ty vypínače a zásuvky. Takhle to bylo krásně využitý. Co je tady taková nevýhoda, tak si vlastně klient nenechával už dělat další směny v tom projektu a tak tom ostrůvku nemá elektřinu. Takže je vlastně důvod, protože tam třeba není ta varná deska. A je to vlastně taková jako nevýhoda, no, protože u těch developerů je prostě blbý, že jakýkoliv změny, který děláte, tak si to nechávají fakt dost zaplatit. Otevírání je na typon, u spousty skříněk, tady u lednice jsme dali ta normální uchytku, protože jakoby to je mnohem lepší, než, nebo typon by tam nebyl, muselo by to být na elektřinu otvírání, což je zase jakoby dražší záležitost. Tady je takový praktičtější to mít na tu lištu, přijde než typon, protože zase u myčky by to byl problém a uchytky by třeba mohly zavazet a klientovi se hlavně líbí jako kuchyně bez uchytek. A tady zase se to takhle bere, za to, že to je tady takový profil v tom dnu. Tak a tady je už ložnice, má tady takový laťovaný osvětlení, takže kabel, který tady byl připravený pro centrální světlo, tak se vlastně natáhl a celkově tady s tím elektrem. To byla úplně jakoby zábava, to slovo. Tak, dělali jsme čelo postele, aby se tam dala vlastně líp ta elektřina nachystat a líp se s ní pracovat, aby tady bylo víc atmosfér, kterých je možný dosáhnout, takže prvé ty horní světla, podsvětlení toho čela, lampičky. Tady tohle zrcadlo je vlastně takový šedý, není úplně čirý, takže zase takový úplně jiný efekt. No a tady je taková už sestava, klasický šatní skříně, komoda, trošičku je tady vlastně uskočená, aby ten průchod tady byl trošku pohodlnější. A tady je taky posvětlená ledka, jenom nemůžeme najít ovladač, že jsme ji nedosvítili a tak jsme tam ani nic nedávali, že nám to přišlo takový čistší bez toho. A jinak tady je v plánu televize, takže teď jsme tady dali obraz, který je teda přítelkyně od majitele a musím říct, že se tady úplně krásně hodí. Škoda, že ho tady takhle nechceme mít pořád. No, jinak noční stolečky jsou takhle typový, z designového nábytku. Musím říct, že z toho mám fakt radost, jak to vypadá. Nejdřív jsem přemýšlela, jestli to vůbec fotit nebo ne, ale já myslím si, že to je nakonec fajn. Teď jsme ještě na focení měli nějaký knížky, ale abych nemusela tahat z kufru, tak jsme využili knížky, které tady má klient. Ještě jsem vám tady zblízka chtěla ukázat tohleto zrcadlo, jaký dělá pěkný efekt a hlavně celkově zrcadla jsou skvělý v tom, že vám takhle rozšíří tu místnost, pěkně si pohrají s nějakýma průhledama. To je, myslím si, že moc hezký. Takhle si obzvláštní prostor tím. Tak už máme dofoceno, bylo to docela rychlovka oproti té minulé realizaci. Taky to teda byly jenom dvě místnosti, ale hlavně fotografka byla strašně hodná a přijela mi pomoct i s tím dekorováním, takže to šlo mnohem rychleji. A já si myslím, že bych se samotná s něčím trošičku víc třeba párala nebo se na něčím díl zamýšlela, ale u nějakých věcí jsme neměli moc na výběr. Třeba to, že jsem
nedonesla nebo nedovezla velký polštáře, takže jsme museli trošku improvizovat tady s polštářema, co jsme měli k dispozici. Jsem trošku spolíhala na to, že klienti budou mít takový ty klasický velký, vzala jsem si jenom povlečení, ale to se úplně tak nestalo. Každopádně to jsou takové jakoby drobnosti, které se prostě stávají a snad to bude nějak jako vypadat fajn i bez toho. No, jinak tady už vlastně to zůstalo takhle nadekorovaný, tady je poslední vidět, jak jsme to připravili s fotografkou. A nasvětlený, tady knihovnu jsme trošku probrali. A teď mě bude čekat to vlastně všechno dát zpátky. Tak snad si to všechno pamatuju, snad to mám všechno dobře nafocený, abych jakoby klientu v tom neudělala nějaký hokej. Já upřímně mám z téhle realizace opravdu radost, protože se to povedlo zrealizovat vlastně kromě ložnice, kde bylo pár změn, ale to se týká toho obýváku z kuchyní, tak vlastně skoro jedna ku jedné vůči tomu, jak jsem to úplně na začátku navrhla, což je pro nás architekty samozřejmě vždycky skvělý a zvlášť, když můžeme se podílet na tom celém procesu od návrhu až po realizaci, což já se jakoby snažím, tak je to pro nás úplně pohlazení po duši, když tam potom můžeme jít, na všechno si sáhnout, zkontrolovat to, dívat se na detaily toho provedení, poučit se z toho a jakoby zkusit si fakt užívat ten prostor, který jsme vlastně navrhli. Proto jakoby z toho se nejvíc samozřejmě učíme, z celého toho procesu. Na papíře totiž, jako papír snese všechno, to všichni víme, i vizualizace a počítač snese, to snese ještě víc. Ale potom reálně to dovíz do té podoby, kdy tam fakt můžete být, všechno si to zkoušet, všechno to funguje a tak, to je prostě nenahraditelná energie, kterou vás to dodá. Pokud vás zajímají takový behind the scenes videa, tak se určitě koukněte i na vlog z minulého focení realizace, který je teda víc o tom, jak se to dekorovalo, jaký konkrétní produkty tam byly a tak. Jestli vás zajímají nějaký konkrétní produkty k téhle realizaci, tak je najdete na webu, já vám dám odkaz samozřejmě do popisku videa. Budu ráda, když mi dáte jakoukoliv zpětnou vazbu, minimálně třeba like, komentář, dejte vědět, jak se vám to líbilo, i co se týká jako zpracování videa, nebo prostě co mi třeba vytknete k tomu návrhu a tak. Já budu za všechno ráda a budu se na vás těšit zase příště. Ahoj!